pumpu a shieldy, ale jakoby to chci mat. Tak já bych taky si dal pumpičko. Jo, počkej, já tady mám miliardu goldů, to se počítá jako za ten, za public, takže si můžeme moderovat spase. Oh, to je true. Ty pičo, to by tam padá lidi jak najebaný. Jo, pumpu, modrou tady. Já mám jednoho dead. Mám modrou pumpu. To chceš po něm ty? Jo, jo, jo. 42 dostal, 42. Jo, jo, ten je tady také, no. Třeba helpa moc se na to. Kdo na toho helpa už. Jdu helpa. Ty piče, to co je za tryhardy. Oba jsou u mě, no. Jdu, jdu. Piče, co zkouší jako? Běhají jak pičusové pode mnou. Pod house jsou? Oni, jo, replay jsou barák, no prostě. Vaj. No. Kraklej. Máš, jo? No. Nice. Jsem za mě finální 2v2, vole, nebo kolik tady je to. Jako nemám matro, no. No, OK, mám spas. Mám jedna zlatý, full. Já 1500 goldů. Já jdu full zlatý. Ty piče, let's go. Nesmím jak cítnout, kurva, ale muce, teď jsem vešnul 1000 goldů. Píčo, to dává bomby. Au. Já nemám matro. Jako jdu, no. Snažím se, minimálně. On je tak blázen. Dobrý, sprayu ho. A, čumí na mě druhý. To je jak přesný ten headcanon. No. Půjčuje tě? No. No, 50. Kurva! Skoč mu do boxu do piče, kolik má? Ježiš, kamo, to je taková prdel. Ne! Kamo, proč bys jsi skákal do tlamy do piče? Já jsem nahrát zase. Co to je jako za magora, ty vole, mě skočí do tlamy. Halo! Kamo, kam mě to staví ty stěny, pska? Krásná práce. Sorry. Tak to mám prtnou, kurva. Jo, jo, no, no, no. Já na něj launchpad, no? Jo, já dávám ten 15 sekund na ten svoje panej. Čak. Ty pičo, jsem otevřený jak brzo. Dobrý. Tak to je dobrý, ale tak mě budeš sprayovat prostě, no, jak zasraný pičus. Patím. Jeden je crack. Kamo, já ho prostě kreknu a... To je za hloupý jako kota. Ne, já lagu, ne. Dobrý. Dead? U mě. Dead? To je zase někdo jiný, vole. Ne. Dobrý. Tady jsme? Já ne teda. Au, já jsem stál snipe. Já nemám matro, no. Píče, ona mi posílá raketu prostě. Padáš zase. Tak jako tohle je zajímavý, no, co se tady děje. Dropnul na mě. Dobro, snad je na minus. Ne, žádný minus. Jde mě, pomoc. Tak. Nice, ty píče, ještě jenom jí editovat. A tohle je další, no. Já mám boogie bombu. Já mu hodím boogie bombu. 105. Nice. Podebám ho. Skáče dolů. Píče mě zasnipí další, kamo, kolik tady je? Já nemám zase matro. Já zase nemám matro. Já zase nemám matro, pičo! Pojebanej public, skurvenej! No, mě tak nebaví, pičo.
Epic Chungus má prostě milion. To má si dělat, kámo! Nevím, to vám prostě nemůžu rytovat. No za mám, musíš tam jít do piče. Já a to musím jako dělat, kámo, to je rychlejší než kamu, já. Kámo, ale celou dobu říkáš, že nemám matru a pak tě zpět máš prostě 500, kámo, tak se no, pojeb třeba. To je srdce, brát. Ze spodu tam asi ne. Ty pičo, kámo. Já tam pičo mám, zajebám všechny v tom fightu a jediný, kdo má matru, je posranej mucin. Kokot vyjebanej. Říkám, jdu dolů pro matro a vzal jsem tam ležit.